pátek 1. března proběhl v kulturním domě Vltava reprezentační ples akciové společnosti Kaučuk Group. Generální ředitel společnosti inženýr Miroslav Nevosa vřele přivítal všechny přítomné zaměstnance, poděkoval jim za toto vyjádření sympatií a popřál všem příjemně strávený večer se svými přáteli a hezkou zábavu. Studentky Dvořákova gymnázia si připravily pro tento večer velmi hezké předtančení. Možno vyhrát velmi pěkné a hodnotné ceny, jako je hi-fi věž, holící strojky, feny, kávovar, mixer, fritovací hrnec, toustovač a mnoho dalších věcí. Finanční výtěžek z tohoto reprezentačního plesu akciové společnosti Kaučuk Group, tedy z tomboly a prodeje vstupenek, byl darován dětskému domovu v Kralupech nad Vltavou. Generální ředitel inženýr Nevosat předal ředitelce dětského domova paní Evě Pólové symbolický šek v hodnotě 40 900 korun. Prosím o potlesk, protože myslím, že tento akt si potlesk zaslouží. V průběhu večera vystoupil na plese Petr Kotval se skupinou Barbie. Pro losování tomboly byl vytvořen speciální počítačový program. Ti, kteří měli štěstí a byli vylosováni, si chodili na jeviště pro hezké ceny.